Ahoj, vítám vás zase jednou v mojí improvizované přírodní dílně. Není na to dělat práci hezky na vzduchu, na sluníčku, když se takhle vyčasilo. Co tady máme? White S150 RS Carbon. Standardně postavený na 29 palcových kolech. Tadyhle v krabici je originální druhý set kol v rozměru 650B, v podstatě prostě pluska, oni tomu neříkají pluska, jsou to tlustý gumy, to je jedno. V té krabici je kompletní sada, včetně mlíka, včetně nářadí, včetně barometru. Prostě to člověk veme a plášťů samozřejmě. Člověk to veme, poskládá, přihodí kazetu, kotouče, uvidím, jak to s těma kotoučema. A jde se jezdit, tak snad to stihnu dřív, než mi to tady všechno tohleto krásný bílý roztaje. Tak jo, dáme si timelapse, ať to trošku utíká. Čau! Šenory DH. Na sněhu jsem to ještě nejel. S pluskovým kolem taky ne. Ale docela se k tomu hodí helma Bell Super DH. Jen teda dneska nemám tu DH bradu. Tak opatrně. Co takovýho mezi zimou a kuchvičím jeden. A zpátky zima. Jo. Jo, ten White je na tohle fakt skvělej. Hajči, opatrně. Kouže to jako vlastně skoro ne, ale může.
sklouznout kdekoliv. Já s tím se to trochu šmíká. Ale je to sranda. Kudy. A tohle je něco mezi endurem, DH a traktoriádou. Sakra. U nás na Vysočině na chalupě tam je krásná traktoriáda. Tam mají výtvory. Ach jo. A dneska stačí. Jedu se zpátky. Díky.